Hradecká kulturní a vzdělávací společnost připravuje pro veřejnost tradiční vánoční trhy. Již po 13. se Masarykovo náměstí zaplní prodejními stánky, kterých bude letos na 110. Centrum východu České metropole se tak od 10. do 18. prosince 2016, vždy od 9. do 18. hodin, promění v živé tržiště s výrobky lidové tvorby a uměleckých řemesel. Pro návštěvníky Bílé věže je připraven nový vánoční interaktivní program. Ten přibližuje náročnost zhotovení figurek do Betléma i další české vánoční zvyky. Vánoční prohlídka na Bílé věži je také rozšířená o hry, fotogalerie a videa. Zájemci si mohou tento program užít až do 6. ledna. V tradici, která zbližuje spoluobčany v Třepši, bude i letos pokračovat Komise místní samozprávy v Třepši. Tradiční vánoční zpívání v této lokalitě se uskuteční 22. prosince v Třebežské sportovní hale.